Nahrávání není jednoduché a proto pro vás dnes mám 15 tipů a rad, jak nahrávat a jakým chybám se vyvarovat. Když jsem hrál na mistrovství světa, tak mě vždy pár nahrávačů udivovalo a často i překvapovalo svými kreativními nahrávkami. Na těchto šampionátech hrají jen ti nejlepší nahrávači, ale já věřím, že i vy chcete nahrávat jak Simone Gianelli, Luciano De Cecco nebo Antoine Brizard. Všichni to víte, nahrávač je mozek týmu. Měl by to být hráč s nejlepší volejbalovou technikou a také by měl být velice rychlý, aby se dostal ideálně pod míč a mohl nahrávat. První radou a technikou, kterou by se měl každý nahrávač řídit, pokud má míč v 3-metrové zóně, tak by měl mít vždy pravou nohu vepředu při nahrávání a levá noha by měla být mírně vzadu. Tato pozice nohou je důležitá, abyste nahrávali přesně, nejen pro smečaře, ale i pro blokaře nebo univerzály za hlavu. Když totiž budete mít pravou nohu vepředu, tak i vaše tělo a ramena budou natočena na vaší polovinu hřiště směrem k anténě. Poté vaše nahrávky budou směřovat před vás a nebude se vám stávat, že by vám nahrávky uletěly na druhou stranu za síť, protože máte tělo nasměrované na vaši stranu. Proto je chybou mít při nahrávání levou nohu vepředu, pokud nahráváte přiletající míč blízko sítě. Koukněte se na to sami. Pokud mám levou nohu vepředu, tak moje ramena směřují na druhou stranu sítě a pak i spousta nahrávek poletí na síť nebo rovnou na druhou stranu. A to nechcete. Jako nahrávači nechcete, aby vaše nahrávky létaly za síť na stranu soupeře. Také trenér by vás brzy vystřídal, pokud budete takto nepřesně nahrávat. Proto má první rada zní, dávejte si pozor na postavení nohou při nahrávce. Pokud máte míč u sítě v 3-metrové zóně, tak mějte vždy pravou nohou mírně vepředu. Jenže ve volejbale nemáte vždy přesný příjem nebo dobře zpracovaný míč do 3-metrové zóny. Často musíte jako nahrávači nahrávat také z pole za 3-metrovou zónou. Tady bych vám již doporučil při nahrávce mít nohy více vedle sebe, někdy i levou nohu mít mírně vepředu. Zde již budete potřebovat více síly pro nahrávání vysokých nahrávek, proto je lepší mít nohy kousek od sebe, ale chodidla vedle sebe, abyste si mohli nohama při nahrávce pomoci. Musím se přiznat, že tyto rady nejsou pouze z mé hlavy, ale když jsme dělali konferenci světovou volejbalovou trenérskou show, tak italský trenér Massimo Barbolini, který mimochodem vyhrál 4x volejbalovou ligu mistrů žen, o postavení nohou při nahrávce mluvil. A pokud máte zájem o jeho další rady, tak se koukněte na online kurz, který máme na Volley Country s ním. Předtím, než vám řeknu další rady, jak nahrávat, tak se pojďme podívat na hrubé chyby, které vidím u některých nahrávačů a vy byste je při nahrávání určitě neměli dělat. Tyto chyby dělají ne nahrávači, ale i ostatní hráči, kteří jednou za čas musí nahrávat vysokou nahrávku. Velkou chybou u nahrávání je, pokud nemáte rovnováhu v okamžiku nahrávky. Pokud nahráváte v pozicích, kdy nestojíte pevně na nohách, pokud máte třeba jednu nohu těsně za druhou, nebo když se vám doslova nohy zapletou při nahrávce. Rovnováha je pro nahrávače nesmírně důležitá. Bez rovnováhy nebudete nahrávat přesně. Místo toho budou vaše nahrávky lítat ze strany na stranu. Proto si dávejte pozor na pozici nohou při nahrávání, protože ideálně byste měli mít nohy přibližně na šíři ramen při jakékoliv nahrávce. Spousta nahrávačů také není klidná při nahrávce. Nemyslím tím, že by byli nějak psychicky rozrušeni. Mám na mysli pohyb hráče při nahrávce, kdy někteří nahrávači doslova proběhnou nahrávku. Nejenže díky proběhnutí a pohybu opět nebudete mít stabilitu a nebudete nahrávat přesně, ale také díky vašemu pohybu velice pomůžete proti hráčům na druhé straně. Pokud budete probíhat nahrávku, tak bude všem jasné, že budete nahrávat před sebe. A vaši smečaři se budou muset připravit na útok proti kompaktnímu dvojbloku. To jako nahrávači nechcete. Vy nechcete být čitelní. Vy nechcete, aby soupeř dopředu věděl, kam budete nahrávat. Ale když budete nahrávku probíhat, tak budete čitelní. Proto vám radím, neprobíhejte nahrávku. Další poměrně velkou chybou je nahrávání mimo osu těla. Tato chyba je zapříčiněna tím, že někteří nahrávači mají špatnou práci nohou, nebo se dokonce jedná o zlozvyk a špatný návyk. Nedostanou se pod míč a pak jsou nuceni nahrávat mimo osu těla nebo bokem k síti. A takto precizní nahrávání nefunguje. Pokud budete nahrávat míč mimo osu těla, nebudou vaše nahrávky přesné a vaši smečaři se budou trápit při smečování. Tak i tuto chybu při technice nahrávky se snažte odstranit, nebo spíše se ji vůbec nenaučit. No a když vidím některé začínající, ale i zkušenější nahrávače, tak jednou z největších chyb, kterou můžete jako nahrávači dělat, je nahrávat míč před sebou. Míč k vám přiletí, ale vy ho nenahrajete nad sebou, nad hlavou. Místo toho si ho necháte spadnout a nahrajete ho před tělem.
Opět tímto pohybem a postavením těla dáváte velký signál obraně soupeře. Protože když nahráváte míč před tělem, tak je jasné, že nemůžete nahrát dozadu. Tělo nebudete mít v ideální neutrální pozici, budete nakloněni dopředu. A pak počítejte s tím, že blokař na druhé straně se bude co nejrychleji přesouvat do zóny 4 a váš smečař bude muset útočit těžkou nahrávku proti dvojbloku, i když budete mít dobře přihrané podání k síti. Prostě ruce vepředu při nahrávce jsou špatně. Žádný špičkový nahrávač v této poloze nenahrává, proto ani vy nenahrávajte v pozici, kdy máte míč před tělem. A ještě musím zmínit tuto chybu. Když se nahrávač pohybuje za míčem, tak musí často rychle běžet, aby se dostal pod míč a mohl nahrát prsty. A při tomto přesunu k míči někteří nahrávači dělají chybu v podobě dlouhého posledního kroku před nahrávkou a rychlého zastavení. Sice je to menší chyba, než když proběhnete nahrávku, protože v okamžiku dotyku míče již vaše tělo není v pohybu. Na druhou stranu je to stále chyba, která bude velice ovlivňovat vaši nahrávku. Při prudkém dobrždění po dlouhém kroku nebudete schopni nahrát kvalitní nahrávku za hlavu. Také nebudete ve stabilní pozici. Veškerá vaše váha bude na pravé noze, která musí ubrzdit celou váhu vašeho rozběhnutého těla. A z toho budou pramenit nepřesné nahrávky. Proto se snažte vyvarovat tomu, abyste poslední krok před samotnou nahrávkou dělali dlouhý. Nyní se již pojďme podívat, jak nahrávají nejlepší nahrávači na světě, co dělají, jak se pohybují. A jak by měl vypadat i váš pohyb, tělo a kroky před nahrávkou a v okamžiku nahrávky. Jak jsem již zmínil, nahrávač musí být velice rychlý. Musí mít výborný odhad na dráhu letu míče. Protože každý druhý dotyk míče na vaší straně by měl být jeho v ideálních situacích. Nahrávač se nejvíce dotýká míče, ostatní na něj spoléhají. Proto nahrávač nemůže dělat chyby, které jsem zmínil. Nahrávač se musí dostávat co nejrychleji pod míč, aby si vytvořil podmínky a postavení pro kvalitní nahrávku. Pokud nebude včas pod míčem, tak mu prostě nahrávky nebudou létat tam, kam bude chtít a smečaře to rychle poznají na kvalitě a přesnosti nahrávky. Další zásadní věcí je, aby byl nahrávač v neutrální pozici těla při nahrávce. Nahrávač se nesmí předklánět nebo zaklánět při nahrávce. Nesmí dávat svým postojem najevo, kam bude nahrávat. Protože jakýkoliv signál, který svým tělem vyšle, tak dává z informaci soupeři. A většina blokářů dokáže rychle poznat, kam nahrávka poletí, když nahrávač není v neutrální pozici těla při nahrávání. Také doporučuji nahrávačům, aby k míči dělali spíše rychlé menší kroky při přesunu pod míč. Výborným příkladem pro pohyb na kurtu byl například brazilský nahrávač Ricardo, který pracoval výborně nohama při pohybu pod míč. Menší rychlé kroky jsou výhodné, protože budete mít lepší stabilitu při dobíhání míče. Také se vám bude lépe startovat za míčem, než kdybyste dělali pouze dlouhé kroky. A také se vám bude mnohem lépe nahrávat za hlavu. Nesmím také zapomenout na to, že před každou nahrávkou byste se měli dostat do pozice, abyste měli tělo v klidu. O tom zase mluvil slavný argentinský trenér Javier Weber na naší volejbalové konferenci. Ideálně byste v okamžiku nahrávky měli stát na místě. Klidný postoj vám opět pomůže v přesnosti vaší nahrávky. A nebo když vás trápí technika vaší nahrávky a špatné postavení loktů, zápěstí a prstů, tak se koukněte na tohle video, kde vám ukážu jednoduchou techniku, jak výrazně zlepšit vaši techniku nahrávky. Každopádně, pokud jste nejen nahrávači, tak se věnujte nácviku techniky a práce nohou při nahrávce. Sami uvidíte, že když nebudete dělat chyby, co jsem popsal, a zároveň si budete pamatovat, jak se pohybují a nahrávají nejlepší nahrávači na světě, tak i vaše nahrávky budou přesné a pomohou vašemu týmu k mnoha vítězství. Mějte se fajn, ahoj.